Rášovským jezeru a, a ty odvolnější ampeleky. Asi jo, no. Jsi takový jen tak jako... Co jedno, není prostě, viď? Já, ale že jako, ale stáčky tenisky, víš co? Mm-hmm. No taky to tam půjdeš v závěru. No. Teda dost devastovaný, ale... A co to je, že to jako uvažovaný místo s tým zkým? Hmm. Až na tým, že to ale tam se jenom byla i ta únava, víš? Cože? Tam byla i ta únava, jako by. Já vím, že si myslím, že nebo nechám, co jsme v tom našli spolu, aby to... Furt, no. A tam ta zelená, víš? Ta byla šílená. Kolik já teď tam byla takový ty, že člověk fakt měl strach, aby nespadl. Pojedeme rovnou na Sušici nahoru. Jo. Ze
Sušice na Horažďovice a potom to. To jsem byla jenom fakt na parku v Horažďovicích. Ne? V Horažďovicích. Co tam bylo? Fakt na parku. Tak jenom všude. No to bylo, jak jsme byli tady naši mami na zadobě na horách, jenom takovou píčinku, když jsme právě šli na bazén. Relativně pozdě už teďka, jakoby. My
vybraní ptáče, to taky je skvělé. Takový potenciál. Takový plísek. Sagan taky znamená každý. No, ale skupy, opravuj to už. Tak já bych to dala taky, ale třeba tato. Tak bych to se hledal. Nebo toto věc rychle. Ne, to potom jakoby, když si tam dáš takový přelt, který prostě pro tebe není náročný. Když tam dáš přelt, který pro tebe není náročný, tak jakoby do toho kopce se tobě jakoby jede normálně, relativně normálně, ale prostě neutíká tě, že jo. Mě by se tady brutálně jakoby štvalo, na těch horách, to, že si vyjedeš obrovský kopec, pak si ho sjedeš a můžeš ho někde vidět znova, jako. No. Ne, přírodá, to je fakt hezká. No. Mrzí ti, že jsem byl v tom Adelaide parku. To mě ty obrovští vůz. Mrzí mě, jak jsme nejtoji zjevala. Stejně podobně jako Brášovský, krám, že taky další. Ale pravda, že se dá obejít. Ta paní nám řekla, že nádobí je umytý, že tam je uklízeno. Což mě jako Ale třeba to není.
má se naježdět. Tak to je docela taková hustá silnice.
ale pak je strakonický, ale má. Takže hrábí, tamhle ty rozhledy byly vidět, když jsme vlastně z těch sušic ujížděli, jak by na druhou stranu. Thank you.
má i dálkový, dráhu svítí málo. Thank you.
ale to asi jste byl asi někam ne to. Ten pátek, když bys pojel tím Bermovský skál, ale to se ti asi jako nedá jen tak dohromady.
železnici, pak vlastně tam tady dávno Příbram. Co to dřív byla kampanička? Já nevím, jestli nějaká záložná. Protože tam, tam to bylo docela dost. Čekala. Ale to je mrtvý.
Bernardy vzadu. To by byla fotečka, ty tajně. To je hezký. To se tak otevřelo, ne? Je takový jak z těch pohár českých. Za hory a za hory.
Křižovatkou, ne, ty křižovatce. Thank you.
projít mavejch a světlej, viď? Já vás tu dělám vlastně nějaký obrazec.
15 minut do Česka. Pane starý.
je furt ve stejném stavu.
mohl brát, brát i karty, jestli bys chtěla. Tohle je taková klasická. A tady? No. Je disco, jo? No. Nemáš tomu důvěru? Ne, je to trochu divný, ne? Nebo je ani jídelák, nic. No, tak zkusím ještě tohle. Jo. Znej se to jen pedalo. No. Jak na to budu skartovat? Pokoliko? Pokoliko?